co, ale nevím. Tady je někdo. Já! Tady. No, alergie tady. To nechci, Marta. Jo, pojďte se tady. Nemusíte pospíchat. Marta na hlady a tak to pohádku o těch malých prasátkách. Všichni dohromady. Víš, Vojto, mě to nemusí dát. Ty budeš spát, já to na tobě vidím. No a co, tak potom budete spát v jednu dobu. Tak pojď, můžete tak zvedat. Pohádku o těch malých prasátkách. Já jeden postavil tu křeslávu. No a jeden důležitěma. A ten důležitěma. Ne, ne, ten třetí, ne? Čeky. Čeky, že musíte vzít. Co děláte do meču? Jeden děl ze šlámy. Jeden děl ze živa. A dvojí děl ze šihem. Musíme počkat na fantu. Vekl šmukal. A velkým koukal dvou prasátkům do mečky. A tomu, a ten cihlovej stál.
slyším za prasátko. Voda. Tady máma. Máte já. Lucie, já. Já jsem já prasátko. Hezký prasátko. Tak co? Musíš jít k tomu prasátku. Tak máte to razítko. Musíš k prasátku, pane. Pěkný cvrček.